Jak je možný tančit, když tam budu jediná? Možná jsem si tak trochu zapřeháněl, byla bys jediná použitelná. Jsi čuně, Howarde. Není snad slovo použitelná kompliment? Howarde, můžeme pokračovat? Prosím tě, Leonarde, teď ne. Zase jsme s Penny začali to naše milostné tango. Naše tango? Sexuální narážky, to erotické tam a zpět. Ovšem, jakkoliv se může zdát tenhle předkrm lahodný, přijde chvíle, kdy budeme muset podlehnout a sníst hlavní chod, dokud je ještě... Harky. Moc tě prosím, Howarde, už nemluv. Víš, normálně bych tě ignorovala. Já vím, že jsi tak trochu výstřední, jako Sheldon. Když dovolíš, Penny, v téhle místnosti si to ty, kdo je výstřední. To máš asi pravdu. Ale zpátky k tobě. Jistě si myslíš, že jsi úžasný balič holek, ale pravda je taková, že jsi jenom směšnej a ubohej. Tak, co na to říkáš? Já na to říkám, že tvrdit o mně, že jsem použitelná, není kompliment a že není sexy zírat mi na zadek a říkat, to bude Rosoljem se takhle netřese. A to nejdůležitější, netancujeme tango, není žádný tam a zpět, mezi náma nikdy k ničemu nedojde, nikdy, jasný? Chtěla bych se ti omluvit. Za něco, co jsem řekla. O tobě. Bylo mi totiž řečeno, že máš prý city. A evidentně jsem je ranila. Takže je mi to líto. Howarde. Fajn, je ti to líto, ahoj. Takže všechno dobrý? Hele, už jsem velký kluk a tak mě nemůže traumatizovat nějaká náhodná poznámka od náhodné ženy, tím chci říct. Zase si tolik nefandí. Dobře, tak ahoj. Skoro to bylo. Howarde, nemyslíš, že to někdy s tou snahou až přeháníš? Koukni se na mě. Jakou mám asi tak šanci, když se nebudu snažit? No, ty máš přece obrovskou šanci. Jsi chytrej, jsi vtipnej a máš super práci. Stavíš ty věci, co lítají do vesmíru. Když myslíš... Chci ti říct, že tě znám už rok a půl a tohle je poprvé, kdy mám pocit, že tu mluvím se skutečným člověkem. A víš ty co? On se mi líbí. Je moc milej. Teď mluvíš vážně? Jasně. Já nějak nevím. Ale já ano. Nevykládej si to špatně. Mám teď pěkně blízko k sexu z lítosti.